Tak nacházíme se v Jorge Tuca, kde jsme dneska otevřeli další sbírkovou školu. Škola bude sloužit pro 250 dětí, které jsou tady teď se mnou. A zároveň jsme do školy dali učebnice, lavice, tabule, sběrače vody a postavili jsme nové záchody. Zatěkáváte se mnou na vrtině materna barbu. A on demu jen je po vesela, a dává na tenhle tvě, fáv na nemna zená byle, jindy nemárnou. This is a previous class. Already still some students, they are sitting with this stone. Now they are ድሮ የተለያዩ ገጠመኞች ነበሩ። ትምህርት ቤት እየተማረን እያለ ብዙ ተማሪዎቻችን በመስኮት በበር ባልተሟላ በር ሲማሩ ብርድ ይመታቸውና ለውባ የተጋለጡበት ጊዜም ነበረ። በአንድ ወንበር አምስት ሰው እንዲቀመጥ ነበረ። በአንድ አንድን መጽሐፍ ለአስር ለአምስት ይመስደር ነበረ። Also the floor, it is very dusty, so and the blackboard is not convenient. The teacher is unable to just to put his lesson fully. It is very short and also hanging on the wood. Mezi starými budovami školy vcházíme na prostranství, kde je ještě jedna stará budova. A před námi už se rozprostírá nově postavený takzvaný školní blok. Nacházíme se v jedné z pěti tříd v nové škole Sorge. Kromě těchto pěti tříd byl postaven ještě kabinet pro učitele, ředitelná a sklad. So we are doing a baseline study. According to the baseline study, we found this school. So the people in it and the online all the donors, they are building the right place to satisfy the students' needs. Kromě těchto lavic sem byly darovány ještě učebnice a také nová tabule, která je přímo zaintegrovaná do zdi, takže na ní učitel může mnohem lépe psát. Jsou tu velká okna, je tu hodně světla, takže nejenom tyto děti, ale ještě všechny ostatní z oblasti budou moci tuto školu využívat.